A jedem. No furt je to horký, já to za 5 minut nestihnu. Jakože to musíš sníst za 5 minut. No jasně. No, já myslím, že jsem všechny stihl za 5 minut. Můžeš tam nechat ten zvuk? Budu, no. Proč by tam nebyl? Uvidí to 3 lidi. No, už mi to spadlo. Tadáš Faldus na Slovensku. Děkuji. Mhm. A to nestihnu, už mám minutu. Chutná to tobě? Mhm. Bylo to fakt čerstvé, že jsme tam měli večer. Tadáš Faldus na Slovensku. Jestli mi to spadlo ty kabáky. Ne, spadne ti to na Slovensku. Už to spadlo, ne? Kdyby z toho hráčátko máme jich dost, jo? Jdu. Jenom se musí umít. Vodka. Jdeš pařit, jo? Mhm. Já už začala. Už nevím, žaludky. Jo, jako chuťově je to dobrý. Ale to tvoje hádám, že rozhodně víc. Ta mozzarelka mě tam láká totiž. Jako můžeš si vzít ještě? Můžeme když tak začít koupit novou. A máme ho dobrý. Jako není to nic extra, ale tohle byl můj plán. Takhle večeře. Jo. A ono to teče. Já to Mozzarella s hráčkem jsou mega geniální. Já to stihnu. Nice, už je ten kousek jenom. Jo, I did it. Už jsou tam jen takový ty malý. Tak jo.